Teď jsme pod mostem. To, co tady vidíme, je injekční stříkačka. Vypadá to tady takhle. Není to prostředí, ve kterém by člověk chtěl žít, ale přesto tady lidé, kteří tak žijí, jsou. My jsme tady s Václavem Dílkem, předsedou strany Les v Praze 7. Václave, co může Praha 7 udělat pro lidi bez domova? Tak v našem volebním programu máme jeden bod, kde jsme se zavázali k tomu, že zaměstnáme městského zahradního architekta, který by nám navrhl, jak okrášlit město. K tomu budeme potřebovat lidi, takže bych těmto lidem zkusil nabídnout sezónní práci. No a když nebudou chtít, je to jejich boj, ale určitě bych jim chtěl zajistit nějaký způsob důstojnějšího života, to znamená, že by tady byly mobilní toalety s mobilníma sprchama, které by se občas vyvezly a zkusit se s nima komunikovat. Tak jo, děkuju a doufám, že tady tohle místo v co nejdohlednější době bude hezčí než je teď. A pro další informace se můžete podívat na webovou adresu les7.in. A to je od nás dneska všechno. Ahoj.